Takže já vás vítám v dalším videu a dneska tady máme The Walking Dead. Já vás tedy vítám u dalšího pokračování The Walking Dead. Já se strašně moc omlouvám, že jsme, nebo takhle, že jsem to dlouho nenatáčela, protože prostě vždycky do toho něco vlezlo, nebo přišla jiná hra, nebo jsem musela natočit něco aktuálnějšího. A jo, prostě omlouvám se lidem, kteří na tohle čekali, protože chápu, The Walking Dead jako je to skvělá hra, takže už to rovnou spouštím, protože jo, ta hra je úžasná a budeme pokračovat příběhu. Minule jsme zdrhli z té farmy a dneska se vrhneme sem. Akorát já vám do toho vlezu a trošičku to stiším, protože pak většinou nejsem slyšet já, teda jako kdo by chtěl poslouchat mě, jo. Ale taky, aby bylo trošičku něco slyšet, aby to úplně nekřičelo, že jo. Well, this is as far as we're going. And it's far enough. No, všichni vypadají tak jako, ne dead úplně, ale takovou se špatnou náladičkou, kdo by nebyl, vyhodili je z farmy, že jo. Klementinka omylem viděla, co se tam stalo, takže... Jo, tak ten vypadá docela živě, no, bych řekla. Oh. Wow. Neříkejte mi, že nebude kousnutý teď. Ne. No tak. Nice shot. To ani vlastně ty kráso. Tak kde se tam vzala? Počkej, tu nemáme, že jo, ve skupině. Ty si říkám, že co? Ok, dobře, pojďme. Já jsem trošičku opažděná, to je v pořádku. Neděje se nic, pohodě. Dlouho jsem nenatáčela. Aha, máme nový postavy. Hej, kámo, máme děcka. A kluka, malýho? Kde je ta malý kluk? Duck se mne. Oh, Clementinko. Počkej, teď se, já se omám, teď se nedám, ty se nedávala pozor. Nedávala jsem pozor, já mě teď běhla do pokoje sestra. Taky. Holy shit, son of a bitch, one of them is bitten. Ej, okej. Nebude. Hell he wasn't. We have to end this now. What the fuck? Tak ho zkontrolujte asi ne. We'll dig one hole. No, I'm cleaning him up. There's no bite. He's fine. Don't you fucking people get it? We've already seen this happen. We let someone with a bite stay in, and we all end up bitten. Shut up. We gotta throw him. Hey, lidi, nemůžete se uklidnit? Je to dítě? Dad, it's just a boy. Lily, I'll handle this. Nakopej mi prdel, bych ještě řekla, ale dohodneme se, budeme hodný, jo? Nesestal se z Kinnyho, ale... Přesně. Really? They will find us, and they will get in here, and none of this will fucking matter. But right now, we're about to be trapped in here with one of those things. What the hell are you talking about? He's bitten! A tak teď není žádný důkaz, oni prostě ho obviněj. Když ho kontroluje, nic tam nemá. Bam, tady to máš, bracho. Jo, jasný. Okej. Tak ty se fakt nemaj rádi. Lee! Yeah? There's someone in there. It's just locked. Keys behind the counter. Probably. Probably. Hey, I'm not the bad guy here. I'm just looking out for my daughter. Dobře, ale tak se uklidni. He's covered in muck. She'll find the bite. Watch. She won't. And if she does,
The first thing he'll do is sink his teeth into his mom's face. Ach jo. When she's dead, he'll probably pounce on your little girl. Then we deal with it then. But right now we're just freaking everybody out. Then get ready to deal with it because and we're tossing him out now. No, you don't touch that boy. You don't touch anybody. I've got a little girl I'm trying to protect in here too. You want to get violent, you old fuck? Well, come on. You better have a plan. Oni úplně vyhrotili situaci tak zbytečně, prostě. Cože, Klementinko? Tak utíkej! Dělej něco! Uhni! Proč ti nikdo neběží? Hej, tak... Skoro tardovaný všichni? A on ještě zakopne. Dělej! Pane... No comment. No comment. A zbij ho! Co vám čekáme, kvěčko? Dobře. Vytrénování z lolka, mrk mrk. Pojď, pojď. Oh shit, okay. Tohle bylo close. Ještě, že umí střílet. Klidek, nic se nestalo, jo? Aha. I'm okay. Just great, thanks. Guys? O, kam se bude pamatovat, že jsi ochránil? Dobře. Klem má hrozně hezký oči, by the way. Tak i mimo faktíči. Já se omlouvám, že to zase to, ale já a vychytávání zvuku fakt jako občas. Občas, jo. Tam někdo střílí. Co automaticky zbraně, ale. To je karma. To je karma. Okay, that's it. Říkal jsem, aby se uklidnil. Dobře, promiň, já jsem musela. Nitroglycerin pills? Yes, we're out. We've been trying to get into the pharmacy since we got here. Please try to get in there. Behind the counter where the pills are. Jo, najednou, tak oni na nás křičej. Oni na nás křičej a pak najednou chtějí pomoct? Tak co to je? No jasný, pohlídej si tatínka, to víš, že jo. This ain't exactly Fort Knox. What do you suggest? We need as much gas as possible so we can all get out of downtown Macon. Takže prášky, benzín a co ještě? There's a motel not too far from. Okay, to se žena von. I'll work my way towards it and then loop back, siphoning what I can. Zeptáme se ho takhle spíš. Born and raised. If you're gonna do that, okay. Here's a walkie-talkie if you get in a tight spot. Walkie-talkie. Cool. Clementine's got the other one. Check in with her and get back here as soon as you can. And you, what's your name? It's Lily. My dad's Larry. Larry. Keep a good eye on him. These boys will work on getting you your medicine. That's right. And you, you keep an eye on that front door. You're our lookout. It's Doug. You got it. And I'm Carly. Okay, Carly. You'll shift in with Doug when he needs it. For now, get some rest. You're a good shot, and I'd like to keep it that way. You got it, boss. Now get him those pills. Dobře, seženeme prášky, seženeme benzín. Máme někoho, kdo umí střílet. Klementinka je v pohodě, jo, s ním se pokecáme. Máme komunikaci s tím, co jde pro benzín. To je docela dobrý, ne? Hello there. Co pak se děje? Přesně. Well, you don't fuck with a reporter, especially one that's 3 days out from her last cup of coffee. Aha, okay. You seem to handle yourself pretty well. Really? I'm a disaster. I can't tell. My was eaten about 5 feet away from me, and I would have joined her if it wasn't for that dorky guy on watch over there. I'm sorry. She was an asshole, but you know. Okay. Just that saved you. Yeah. Can you believe it? Those creeps or ghouls or whatever the hell they are. They were pulling our van apart, and that guy, Doug, just came to the rescue.
You can never tell who the heroic ones are gonna be, I suppose. He's kind of cute. In that parent's basement sort of way. Huh? Huh? Oh, nothing. Okay, tak chápu. V pohodě. Ještě si zeptáme, trošku pokecáme. Cherry Blossom Festival. Real hard-hitting stuff. To rozhodně. Tak, co pak teď děláš? A radio. I can't get it to work, though. Here, let me have a look. OK, takže, co pak tu máme? Zapni to. Nic, tak to ani nemusíme zkoušet jako nějaký kolečka, ne? OK. No jo, holka, nemáš tam baterky. Což je to? Pohodě. Klasická ženská. Budu dělat, že se mi něco podobného nikdy nestalo. Ne. To víte, já jsem správný ajťák. To mně by se nikdy nestalo, ne. Heard or seen anything? Nothing, luckily. Wanna step outside, have a look around? I'm not suicidal yet. No, the gate out there is closed. We can hang out in front of the store and be fine. Tak dáme se, ne? Pojďme. To rovno musíte takto. Cool. And keep it down. Don't need to bring him back this way with any unnecessary noises. Agreed. Upřímně, tady ta hra mi celkově zlepšila angličtinu. Já jsem měla dost velký problém, třeba jako na prvním stupni. A teďkon od té hry, co jsem mi poznala, jakože, tak celkově angličtina se mi dost zlepšila a i slovní zásoba díky tomu mi narostla. No. Takže třeba to pomůže i vám. Jo. They eat you. And whatever's left comes back as one of them. No, nic moc to jsou. Kámo, ale měli slevu na televizi a to se vyplatí. To se vyplatí. Takže, co my tady děláme vlastně? Televize. Když si vůbec něco pojede, jako. Tak. You guys try to get in there and get weapons. I did, but it was too risky. And then a bunch of guys showed up and they tried. And what happened? I think they're no, co čekáš? Tak. To nechci asi úplně otevírat. Co to je? That's a hasty fortification job over there. Yeah, it didn't work. Evidentně. Zámek. To nechci na to klikat, já nechci se nima. Ivert B nějaký. Oh shit. What? Do you know that guy? Ajajaj. Kind of me. Has a familiar face. Aha, tak Lee asi evidentně ho zná. From around here, huh? Could be anybody, you know. They start rotting and get all chewed up and shut up, dog. Oh. To nebyl moc milý. No evidentně ho zná, takže chápu takovou reakci. Could have worked at the drugstore and died with keys in his pocket. It would take a lot of effort to make it safe enough to go out there and see if he has the keys. No, ale jako potřebujem ty klíče evidentně, takže. I'll see what I can find. No, když teda. Hey man, what are you doing? We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure. Okay, dobrý, jste na nás to, tak chci dovnitř. Adam, pokecat ještě s Klementínkou. Jestli je v pohodě, jestli nemá nějaký šouk nebo tak, jako. Šouk, že vidí jako chodit mrtví lidi třeba bez ruky, tamhle týpek. Pohodička si myslím, klídeček. Tak, co to tady mám? To jsou takový... fotečky. Co je roztomilý? Co pak tu máme? Přání. Ukáž mi přání. No, I'm sorry to hear your love. Jmenuji to švěším. To se mrzí. Baterka. Nice, tu můžeme dát tý Carly. To je super. To tam tak nevinně stála. Fuh, ty ta krvička. To nám moc neukáže, to je takový rozpixelovaný, takže asi nic moc důležitýho. A tady jsou další fotky.
Moc je nepamatuju. Mhm, tak jo, tak Lee to tady evidentně zná, protože se prý poznal toho týpka a s druhýma taky zvláštní kece. We got pushed, you know? You don't have to tell me. I was ready to tear the man's head off. Anyway, we, Kat and I, appreciate your support. Pohodě. Thank you, Lee. Jaké takové, rozhodně. Dobrý, takže kousnutý není, úplně udělali faux pas zbytečný. Šéf, fajn, skvělý. Zkusíme. Aha, tak asi jsem to neměla říkat dobře. She's just a little girl, Ken. Lee says she spent days on her own. That takes toughness. But you have no idea what sort of emotional damage is happening to her every second her family is gone. To asi jo, ale docela respekt, že to zvládla z domečku. Takže jaký je váš plán? Hang tight, I suppose. Seems pretty dangerous out there, so we ought to wait for things to clear up. You said okay, your family is from here in Macon? That's right. Where are they? Oh, should we go looking for them? I don't know. Well, wouldn't they be at their house or somewhere like that? Kat, it's not our business. Tak jo, no. Tak je to rodinka. Rodinný podnik. Things are pretty bad here. Well, you just don't know. No, ještě se zeptáme na ně a necháme to být. Nechtěla jsem být úplně otevřená, i když jsem možná mohla, ale chtěla jsem být trošičku. Některé věci bychom si měli držet u sebe v sobě, nic neříká. Oh. Aj. We didn't even try to save him. That blood is on our hands, you know? Ale tak jakože, jasně, že zachráním kluka asi, ne? Stalo se to rychle. Typická odpověď. We can't stop seeing him in my head. We can't kill ourselves. We killed that boy. We could have saved him together. We did what we could. Bad things. Ale jako to je pravda, protože Kenny prostě naběhnul, sice pro svýho syna, to chápu, ale prostě mohli jsme ho zachránit možná teoreticky, ale prostě jasně jsem, že jsem šla prostě pro toho škrčka. Takže utěšit, pojď. Oh, to bude dobrý, Kenny, trust me. Jako všechno by mohlo dopadnout jinak, ale to je takový co kdyby. To je nejhorší situace, když se říkáte furt jako, že co kdyby, co, jak by to mohlo být, kdybych udělal tohle a tak. Energetická tyčinka, nice. Tamhle jsou dveře, tam můžeme potom. Au, tak tenhle má dost. Jasně, nebudu, já jí nebudu dávat tyčinku, to fakt ne. It's Lee. My dad's Larry. Jo, to už jsi říkal. Na něho nechci ani koukat. Na hajzla. Tak jako neměl se stekat s proměnutím. Když víš, že má problémy se srdcem, tak ať se nevsteká. Jsi ucud? Jo, to jsme slyšeli vlastně od něho. I deal with a bunch of shitheads and bureaucrats all day. Sometimes a plane, if I'm lucky. Oh. You? I work up at UTA. UTA. What's wrong with you? Já budu spíš takový, že se fakt jako budu snažit s těma lidma mluvit, protože je to takový jakoby film, který ovládáte vy v podstatě. Takže chci obkecat co nejvíc lidí, tak abyste se nedivili. I'm just trying to keep him relaxed. Relaxed. Mám steak. No, vidíš? Mhm. Jasný. Nechybejt asi. Dobře. Dobře, i ona poděděla vztek. Záchvatíčky, stekíčku. Nevadí. Oh, you guys aren't together. Oh, no, I'm not her dad. I found her in a house when getting out of Atlanta. She'd been surviving by herself. Boston. I think her girl's parents didn't make it. Oh. I heard an answering message. They were in Savannah. She was home with a sitter. It wasn't good. Well,
She's lucky to have you. No. Možná. Was anyone here when you guys got here? No, this place was pretty wrecked. We pulled a couple of bodies out of the office. A. Are you okay? Okay, no, tak to nás asi moc neuklidilo. Did you know anybody here? Nevadí, no tak jí už vůbec se nechci svěřovat, tak nic, tak nic. Já bych jí neřekla nejradši nic, ale dobře. Dad hauled them out in case they weren't really dead. Mhm. Tak to je jasný asi, no. Tak mami a dědy to asi nezvládli. What is there to think? Tak nic. The dead are up walking around, eating people and turning them into more of them. I mean, Jesus. We need to stick together and get through this. I'm gonna get back to him. Sounds good. Dobře. Další tyčinka. Super, takže můžeme dát i jim, ale nechce se mi, jo? Zkusíme najít nějaký... Hele, tady klementínka akorát. Oho, další tyčinka. Nice. Se divím, že to nepozbírali tady. Takhle jako se nejde survival jako brášku. Tady sbíráte, musíte sbírat všechny suroviny přece. No, tak. Sorry, we are closed. Oh. Co tu máme? Bankoma, tak peníze už si myslím, že nám... Že už nám to vlastně může být úplně k ničemu v podstatě. Koukneme se do ní. Oops, blbý noviny, to asi číst ani nebudem. Můžu jít dát baterku, ale to jsou potřeba dvě, že? Great, thanks. Tak ještě najdeme nějakou, určitě tady musí být někde, ale... Pokecáme s ní. Pokecí s ní, tak. Hey there. Hi. Hi. Oh, nemá tak roztomilý hlas. Any word from Glenn? Nothing. Is he okay? Určitě jo. I think so. You're doing a good job. Can I get you anything? I'm okay. Oh, on neví, jak se s ním bavit. O, oh, máme tyčinku. Tyčinka. So, Are you okay? What? Yeah. Is this? I'm good. That's good. Yeah, I think so. Being good is good, despite the circumstances. On se tomu úplně zamotává, moc neví, jak se mám bavit asi s dětma. To je roztomilý. Okay. Okay, dej ty činku. It's not much, but here you go. Thank you. Super. Tak. Postaral ses o klementínku a to přesně chceme. Tak. Co to je? Baterka, mami. Nice. Jsem tak schovávala. Takže můžeme dát i Karly, což je fajné. A dáme tyčinku teda, nevím, ještě můžu jí tyčinku dát asi třeba. Nevím, dáme jí baterku. Říkaj, kam jdeš, Lee? Ups. Dáme jí baterku a potom dáme tu tyčinku a pak to ukončím, že tady ten díl spíš byl takový kecací. Jas, teď už jo. A jemu nemůžu, do těch dveří tam potom nechci jít. Můžu dát tyčinku jemu? Nice, super. Oh, thanks, Lee. Jo, super, takže tady jsme vylepšili vztah, nice. A teď teda ještě trošku jako vylepšíme vztah tady, když jako nerada upřímně, ale budeme hodný, budeme lí prostě. Tak, dobře. Já vám teda děkuju, že jste se dívali na tenhle díl. A byl to spíš takový kecací, poznávací. Každopádně budu ráda za každý lajčí, komentář a tak dále. Já se tady s vámi rozloučím a zatím čau!